Vím o tom, že by svědčilo mi necivit furt na sitcomy a z gauče vstát, jít si zaběhat. Když můžou být fit ti vypadlanci v telce, tak proč ne i já? Koupím si značkový potítka, permanentku do fitka a lednici nad spubrokolicí. Dneska nová éra zdravýho lifestylu začíná. Občas chtěl bych hned začít měnit svět. Zkusit jít do sebe místo na pivo, dělat z planety Země lepší místo pro život. A pak si řeknu, čert to vem, vždyť on je zítra taky den. Najedno se stavím, aspoň se mentálně připravím. Mohl bych jednou ráno stát trošku dřív než ve 12, neflákat školu a zamakat trochu pro svou drahu, natrhat růže jen proto, že jí mám rád. Zkusit si sám něco uvařit, jít konečně k zubaři a za stolem si poprvý srovnat bordel na stole. Občas chtěl bych hned začít měnit svět. Zkusit jít do sebe místo na pivo, dělat z planety Země lepší místo pro život. A pak si řeknu, čert to vem, vždyť on je zítra taky den. Najednou se stavím, aspoň se mentálně připravím. V půl pátý ráno se vracím z jednoho domu. Před očima rozmazáno a hlavou se mi k tomu